Ty vole, to je ryba jak hovado. Podívej se, co přišlo sousedovi, ty vole, to je 20 plus. To zvážíme. To je ryba, ty vole, to je obrovský. Kampe, jsi tam? 20 rovnej. Tak čau. Tak to jsem ještě neviděl. Tak máme vybaleno. Na výpravu. Čau. Čus. Za nohu, ale ani nechci šahat. Tak. A teď už jsem rybář. Tak jo, jedeme na 4denní výpravu. Těším se jak hovado, už jsem dlouho nikde nebyl zase. Doufám, že se něco pořádného povede. Tak tam nejsem 4 dny jen tak jako zbytečně. Ale já většinou, když přijdu k vodě, tak ryby si dávají odchod. To bude otázka, jestli mě uvidějí vůbec. Asi nebudu mít nějakou schůzi, když tam budu já. No a jedeme na lavíčko. Jdeme si pro pořádnou šupinu. Teď koukám, tady mám pořádný káko, ty vole, fuj. A takovýhle překvapení tady mám na okýnku. Mňám. Auto mám klasicky narvaný až po strop. To asi nejde zabrat takhle. No. Já prostě neumím jezdit jako na další výpravy s minimem věcí. Já prostě tam chci mít pohodlí a chci to mít hezký a útulný a pro všechny případy připravený. No. A tím, že tam jedu na 4 dny, tak z toho udělám určitě víc dílů. Takže se nezapomeň kouknout na další díl. Takže to takhle rozdělím a udělám z toho víc dílů. Ještě nevím kolik. Asi záleží podle ryb, aby v každém dílu bylo aspoň něco pěkného. Když taky tak to asi udělám na jeden díl, no. Jestli vůbec. A jak se pozvu, až tam dorazíme. Zase bordelu, ty vole. Zovní z toho. Stojím připravený podběrák taky, ale tohle teda. Pídřík. Tak na hozíno máme. Dneska jsem nezapomněl hadr, ale pochybuju, že tady přijde uhoř. Každopádně se to hodí tak jako tak. Na hozíno máme. A jdeme na to. Dáme vodníkovi. Tak, tady máš. A dejme rybičky. Tak piváček máme postavený. Zadechl jsem se toho jako prase. Spotil jsem se jako prase, ještě čepici mám mokrou, tyva. Kobra ready, tričko dole. No a tak a zatím vypadá basecamp. Tak máme vybaleno. Na výpravu. Čau. Čus. Jo, furt je nahozený, pořád, furt se nic neděje. A už máme vybaleno. Připravený fídřík. Budeme vážit. No, a jak to vypadá, je mi kasa. Jej, jsem blízko. Vybaleno, stolek, kamera, návazce, papíry, bižuterie, blbosti. Loďka, elektronika. Tady už je jedno prázdný teda. Plyn, koupil jsem hořák. Tady hajám. A samozřejmě víc žrádla pro ryby, jak pro sebe, no tak. Tamhle mám žrádlo já. A tady všude mají ryby. Co už. A tady je samozřejmě pro případ, který určitě přijde, pro případ nouze. No, let's go! A k nábladě si dáme hezký žíželový peletky. Dáme si PVAčko. A tady na tu krásnou kuličku to připevníme. A nahodíme to semka. Tak, tady máme karikouly. Vlastně si trošku doladíme PVAčko. Trošku víc. Vlastně tady se jdou kačeny. Nemachluj. Tady máme zalitý koule vodou z vody. Do toho jsem loupnul, to jsou krabové koule, do toho jsem loupnul chobotnicový booster a žíželovej a jdem si zakrmit. Tak jediný, co jsem zatím viděl za pohyb, je tohle. Ťukanec. A zase nic. Ty jsou fakt někde na schůzi ty ryby, ty vole. Naše základna vypadá nějak takhle. Tady teda spí ve dvou, protože jsou to bratři, teplí bratři. A tady je to moje království. Čau sousedé.
Povedenej. No, vidíš to? Jak tě to jde? Jde to imotek. Směr máš, už jenom ta dálka. Kamu já jí trefil. Dělej, zabiják kachen. No, tady to mám takhle krásně připravený. Furt je to jenom připravený, ještě to není dotčený. Čekte s těma, s žíželama. No. Člen posádky, součást lodi. Já budu mít celý video o kachnách. Holky, přineste nám rybu, ty vole. Takže jsem si všiml, že tady je strom pro osamělý mládence. To je na dlouhý večery, víš tak. No, ale... Kdyby jsi tam vyšel celý, vole. 4krát, vole. S bráchou. Tak vyzkoušíme trošku něco jiného. Připravil jsem si tady návazeček, delší z floroše s popkou. Tak uvidíme. Místo tohohle krátkého tam loupnu delší a s plovečkou. Tak byl první záběr, velký zklamání. Bylo to tak 15 plus. Dal jsem asi minutu a půl. Pak mi to pustil. Velký špatný. První ryba dne a vlastně to nebyla první ryba dne. Ty vole, tak tady sousedovi. Podívej si, co přišlo sousedovi, ty vole. To je 20 plus. To zvážíme. Ty vole, bude první 20, nebo přes. Zlabe? Jo, no, jakoby letos. Jo? Tak tady máš váhu. Tak zvedej. Tak to se zvedej. Ukaž se. Píče, máš to zvedlý? Chápe, jsi tam? 20 rovnej. 20 rovnej. Ty píčo. Kolik může být ten mak? Kilo půl maximálně. Tak máš 18,5 plus. Jo. Ty vole, to je ryba. Ty vole. Tak škoda. Gratul, ale ty vole, ale vypadá prostě, to je ryba, ty vole. To je obrovský. To je kus, viď? To je kus, ty vole. Volej ho. Jo. 19 kg. Dobrý den. To je mrda. Ty vole. Hej, já jsem tady do neděle. Neříkej mi, že mi jest. Ty vole. To je ryba jak hovado. Ty pí. Ty vole. To je nádhera. Jemu pusu. Ty vole. Těším se. Tak čau. Proč ty dědu? Tak soused vytáhl teď 19 kg plus minus, ale nádherná šupinatá ryba, ty vole. To bylo to, co mě podle mě spadlo. Ten se splet a šel k němu. A vytáhl to na ananás a krill, no, prostě squid krill, ale já nemám jiný krill. Teď jsem si uvědomil, že je 3:45, tak já už to přihazovat nebudu, ale bude to první věc, co tam hodím hnedka zítra ráno. Ve 3:59 už jsem připravený na nához. Máme skoro zabaleno. Je samozřejmě 23:59, protože mám ještě nahozený prut. Návozec na zítra, tady bych mohl zkusit. Kulička připravená. Připravený pruty, tady 2 kapráky. Přes si chci zkusit trošku feeder. Od semizu. To se podá. Hauk náčelník. Podívej se, co jsem tady vyvedl. Cítím guláš. No. Voňavka. Gulášek. Děkujem. První tinky guláš. A jak to voní? Jak je to dobrý? Měkonký maso, všechno. Ňám. A? To moje nůžky. A gulášek je rovně. Grillujeme. Teda grillujeme. No, gulášujeme. Zabalíme židličku a jdeme spát. Ten guláš, to zítra musím umýt. Stávání úplně nevyšlo. Vstal jsem až někdy v 6:30. Budíka jsem samozřejmě neslyšel. Ale jsou vedle nás 2 lidi a ani se to nehlo jim, takže si myslím, že tady stejně nic nebylo. Musím si to nějak odůvodnit. No, teďko už asi čekám 3 hodiny a
a vlastně jenom čekám zase, no. Plán pokračuje, jen to tam dát. Už asi s těma rybama začnu vyjednávat, protože jsem si tam dal i ten ananas s krylem a pořád nic. Tak. Záme kávec. Jo, to bude dobrý. Ty bude 9:30, tady se ještě spí. Takže se. Šupináček. No, No, 8-9. 8-9 s vakem. Plav. Jsem mu dal všechno. No. První ryba dne? První ryba výpravy. No hezky. Roztomilou už. Už najeli. Přesně jsem to, kámo, věděl, že... Neříkal jsem před 10. Já jsem to přesně věděl, kámo, že když si půjdu pro vodu, že mi zabere. Co? Dej mu svobodu. Co ty? Čauky. Čau, kámo. Pošli rodiče. Pro babičku. Už jsem měl dneska 2 jízdy a jeden mi to pustil po minutě, a druhý po vteřině. Nálada, ale nevzdáváme to. Co se vytáhne, co se podaří, ještě máme 2 dny, 2,5. To půjde. Ty vole. Podložku chceš namočit? Dobrý. Krásný zlaťák, jo. No to je ten tvůj, ty vole, to je taky ten ty vole, hele. To je co? Nevím. Voda. Má nějakou, i tu zadní pouto, když se podíváš, jak má to břicho střihlý. Ty vole, mám ten peán. Tady. No, šlo to nakonec. Poutek? No i tam, no. Hej, hamburger. Takový kriplík. Ocásek jak plotice, ty. Jo, no. No. Ale zkrájený. Je. Super. Paráda. Zvláštní. Jak záměnatka. Moc zas. Ježišmarja, on tady oběsil hlouba na vlasci. Vytáhni to, musím ho odšrobovat z toho. Ne, to přitáhni sem. Je blbec, ty vole. Jo, to má o nohu. Máš? Povol. To zvládneme. Jak to má? Za nohu, ale na ně nechci šahat. Operace holub. Tam, že nikam nepoletíš teďko, kámo. Vůbec není vidět, kudy to vede, ale jak je to tenký. To je vlasec. Tady máš to, ať si to vytáhne. On to má za hlavu tady. Za hlavu. Tu vodu zabili jsme. To je další mrzáček. Jo? To je možná cejt, ty vole. A tak tohle je úplně akvarijní. Já tady chytám až 24 koule a tam tady to. Ten je krásný. Je do akvárka. To jo. 24 kouli. Ty vole, nasál, jo. No už je omletá, ale no. Kaž. Kvůli tomuhle jsme přijeli na Labe. To je přesně ono.
Tuňákový salát bez tuňáka, tyjo. Tam je nic. Kuba opětovně chytil rybu, to si děláš prdel. Oni to oděbávají, to jsou ty kousance, co máme. To si děláš prdel. Kámo, tak to jsem ještě neviděl. Ty král, to co je za rybu? Tak, třetí ryba vytažená. Co se diví? No tak platí. Tak tady bude. Tak, zkoušíme 2 peletky. Krylový. Lopneme si tam PVAčko a tam to tam. Montáž činí 180 olovo, vodoček, aby se to hezky zaseklo. Tady máme curry krab a vanilka jogurt. Na tohle jsem měl včera záběr od té 15 plusky a tady na to mám ťukance celý den, ale jsou to asi ty hlaváči blbý tady. Jakubec chytil cejmka na 24. Stačí ti? Podívej se na ně. Počkej, bez toho pupku. Už tam stejně byl. Ty vole. Vidíš to, cejna aspoň 35. Víš odkud Já vím, no. Je mi to jasný. Další druh. Konečně. Ten je ale moc pěkný teda. To je nádherný. Rozpláv a pusinku. Krásná práce. Koho přidrží v té vodě. Už cítíš, že se bude začínat hejbat jako post. Tak už můžeš. Čau. Jsme si tady nahodili fídřík. Místo kapráku, ten zase nahodím večer, teď to stejně nic nedělá, tak si zachytáme, aspoň snad si zablbneme i co se menších rybek týče. Chytáme ať nemám červy, nastříhám si rousnici. Jsem ještě nestihl zapnout kameru a přišel mi tady takovýhle další hlaváček, další mameluk. Tak nezavostří to, nebo to zavostří to, nebo co? Takovýhle fešák. Od nám to tady brnká do špičky. Ale že by si něco čaplo, než jsem stihl nastavit. Je tam. V realitě táháš tohle, když jdeš na velký kapry. Co čumíš? Zavři to pusu. Vratí ti tam moucha. No. Hejzli. Tak na feeder jsme zatím vytáhli 4 hlaváče. Začali jsme mackem, ten měl 18. Od té doby se to už jenom zmenšuje a teď jsem vytáhl tak 7 cm. To je ryba. Já si prostě chci zkusit dodat nějakého kapříka kolem třeba 5 kg. On tady lehký piker prostě od semi. Chtěl bych si to vyzkoušet, mám tam nejmenší špičku, chci ten boj prostě zkusit. Na labě jsem ještě s feederem nebyl, takže je možná důvod, proč ještě z labe nemám kapra na feeder. Ale ono to přijde. Teď se bude oteplovat, tak to bude pohoda. Nám to zaplí. No? Ju. Ty vole, Kos. na toho se čekalo. Jdeme ho pořádně. Tak pojď. Ty vole. Nepřišlo nic.